Vítám vás u mého vlogu z Kypru, kde se pokusíme zdolat nejvyšší horu ostrova a samozřejmě řízení je zase na levé straně, takže to řazení si tady mega užívám, na co si brát automat. Ty, tak co nám tady píšou? Tak to je hodně zajímavý. A prý to bylo postaveno hodně dávno. Kdo by to řekl, když jsou tady dneska jenom kameny? Co pak to tady máme? Ty kráso. Hrobka. Snad mě tady nikdo nezavalí teďka. Jdu pohřbít svůj stín. Někdo mi psal, že vůbec nedělám záběry z ubytování. Tak tady jedno je. No, jinak pohoda. Druhý den za námi. První trek na Kypru. Konečně zase jednou musaka. Jsme v krásné historické vesnice Omodos a samozřejmě tady proběhla ochutnávka vína. Paní nám chtěla nějakou prodat flašku. No, samozřejmě se jí to povedlo, dala nám 3 ochutnávky a prý, že já řídím, že nemůžu moc, no. Já mám taky lampy pěkný. Jsme přijeli na ubytování a zjistili jsme, že tady vlastně vůbec nikdo kromě nás není. Že jsme asi první turisti tuhle sezónu a ani se tu nedá nic koupit. Ale naštěstí máme to víno. Je 7:30 a právě vyrážím na nejvyšší horu Kypru Olymp a začínám zhruba nějakých 1730 metrů výškových a Olymp má 1952 metrů. Jdeme si to užít. Prej starší než objev Ameriky. Právě stojím na samotném vrcholu Kypru de facto, protože ten kousek posledních pár metrů se nesmí. Je to krásně zapolcený a je tu brutální radar. To je tak, když člověk sleze z nejvyšší hory Kypru a na celém parkovišti
je jenom jeho auto. Nevím proč, ale lidi takhle brzo asi trekovat tady nechodí, no. Jinak už bude skoro 10 hodin. Po 5 dnech na Kypru jsme se dostali do hlavního města Nikosie. Poměrně jednoduše jsme prošli na tureckou stranu a nyní tedy v tureckém severním Kypru. No tak tohle už je moje klasika. Nikam přijedu a největší památka je v rekonstrukci. Opět porce jako pro slona. Tady máme ještě severní Kypr a tady už je jižní za plotem. Tak tady je to sranda. Tady se nesmí lézt na ten ochos u toho mostu, jinak tady páni pískají a moc se jim nechce chodit v tom horku, takže jenom pískají, což je de facto konstantní pískání tady, takže už to asi nikoho nestresuje. Takhle to dopadá, když si člověk dá porci pro jednoho a vlastně ve dvou i tak to bude moc. Jsme tady v parku velbloudím a mám u sebe jídlo, což je super. Asi mě tu sní za chvíli. Musím se přiznat, že Kypr byl hodně top. Nádherné hory, krásná historie, památky a hlavně hodně jídla. Budu se těšit zase u dalšího vlogu.